Pekarová Adamová, prosím vás, přestaňte mě urážet. A Oslovujte, neříkejte prosím, to. prostřednictvím předsedající. Jo, prostřednictvím vaším. Neříkejte, že já jsem šel do politiky kvůli biznisu. Ne, já jsem mohl dělat toho oligarchu, který vás dneska řídí, když nemáte prachy a média, za kterými dolejzáte, tak si to vyprosím. Jo, vyprosím si to. Doneste mi jednoho úředníka, u kterého já jsem chtěl něco pro Agrofert. Neexistuje takový, neexistuje. A vy buďte rádi, že tady podnikám. A moje firma odvedla do veřejných rozpočtů 52 miliard. A moje nadace rozdala lidem 700 milionů. Vy tady děláte nějaké sbírky. Kolik jste dala ze svého platu? 300 000 na Ukrajinu. Kolik jste dala samoživitelkám? Nějaké přiblblé pero jste prodávala.